Zdarec šampionky a šampioni, jak vidíte, opět se hlásíme z prostorů pro rozhovory, což znamená jediné. Máme tady dalšího speciálního hosta a tentokrát jsme si pozvali dvoumetrového útočníka motoru, který přišel do Budějic krátce po začátku sezóny z Ameriky, budějického secaře Jáchyma Kondelíka. Jáchyme, vítej. Ahoj Jáchyme. Ahoj Jáchyme. Děkuju za pozvání, kluci. Ahoj. Tak Jáchyme, ty jsi sice odchovaný z motoru, narodil ses ale v německém Hanoveru, kde hrál tvůj otec Roman. Ty jsi v jednom rozhovoru zmiňoval, že právě díky narození v Německu bys mohl reprezentovat klidně naše západní sousedy. Řešil jsi to někdy nějak konkrétněji? Ale já jsem to teďka vlastně řešil dokonce i teď v létě. Poslední léto jsem to řešil kvůli tomu, jak je mistr světa v Praze, takže bych tam měl teoreticky větší šanci. A ono to funguje tak, že já bych tam musel hrát 3 roky v německé soutěži. Já mám jakoby dvojitý občanství, takže vlastně když půjdu do Německa, kdybych tam někdy šel, tak můžu jakoby vlastně být považovaný za německý občana. Ale co se týče reprezentace, tak člověk musí mít odehrán aspoň 3 roky v nějaký soutěži profesionálně, aby ji mohl reprezentovat. Já bych musel nejdřív hrát v Německu a pak až bych mohl reprezentovat. Takže zatím vlastně to nepřipadá v úvahu. No. Tak třeba si zahraj za naše, ne? To je <bolest. laughs> A jak se nakonec stalo, že si hokej vyrostl v Česku, v Budějcích, místo Německa? Hele, my jsme to měli vždycky tak půl na půl s rodinou, že táta vlastně hrál v Německu hokej, takže jsme vždycky během hokejové sezóny byli v Německu. Mamka vlastně převážně chtěla, abych se hlavně učil česky, protože tady jsme měli vlastně babičky, dědy, všechno. Takže vždycky během hokejové sezóny jsme byli v Německu a vlastně přes léto jsme se vraceli do Čech, kde vlastně jsem tady začal hrát hokej díky tomu, že vlastně táta tady jaký hrál v motoru, tak tady už trošku jsem jako o tom věděl. A vlastně některý trenéři, co tady byli, tak byli jeho bývalí spoluhráči, který potkal vlastně, když tady hrál. Takže jsem tenkrát vlastně, pan Heindl byl můj první trenér, teďka jsem trénuje v Písku a tak jsem se vlastně vrátil. Vždycky na léto a pak zase přes zimu jsem byl tam. Mm-hmm. No když je řeč o tým teďkovi, on byl vlastně na postu golmana, ale sám ti zakázal chytat v bráně. Ten jo, důvod? Já už jsem to říkal několikrát, no on bohužel, já jsem se do té brány spal, co to šlo. On mi vždycky říkal, že jsem po mamince, bych to psychicky neunes, že to je těžká pozice. Takže mi to tak nějak nedovolilo. Já jsem celý život vlastně dědu jsem vždycky jakoby přemlouval, ať tátu ukecá, ten ho ukecával, kupoval mi vždycky výstroj, takže já jsem hrál hokej a děda mi vždycky přivez výstroj, ať už nový betony, vyráhečku, lapačku. Takže jsem se o to víc spal do branky, pak vždycky já spal to s ním pomácen kolena jak blázen, že na mě furt táta střílel. Ale zkrátka mi to nedovolilo, ale vlastně dokonce taková zajímavost, já jsem tady v nějakým pocit 8-9 třídě dokonce byl na golmaňáku, to jsem ho nějak ukecal, mě pustil s panem Gulou a pak vlastně jsem chytal i zápas vlastně tady za motor vlastně jako golman a vyhráli jsme na Kobře Praze asi 5-2. Dobrý, ty. No a když jsi mluvil o těch betonech, tak co tvoje hokejbalová kariéra, tam jsi si i zachytal, ne? Tam jsem, myslím, 3x mistr republiky dokonce a vlastně všechno jsem to chytal, dvakrát z toho jsem chytal, jednou jsem hrál, myslím, a všechny tři, co jsme hráli, jak jsme vyhráli, takže to bylo takový, kde jsem si splnil ten svůj chytací sen, kde mě vlastně nechal, tam už jsem se neptal, to už bylo tak jako na mě, takže tam jsem si vlastně splnil to, že jsem mohl chytat. A za jaký tým? Tady je SK Pedagog. Za Pedagog, jasně. Hele, tvůj spoluhráč Adam Kubík taky hraje hokejbal, dokonce má stříbro z mistrovství světa a zlato z juniorských mistrovství. Probíráte to někdy spolu? My jsme o tom dokonce mluvili v kabině, co v létě, jestli nám to tady dovolí, jestli budeme moc zase v létě hrát, protože už i Matěj Tomas mě na to ptal, že právě z pedáku mu volal, jestli bych chtěl hrát tady tu místní soutěž v létě. Já bych určitě chtěl, ale zase, jak jsem říkal, bych chtěl určitě chytat, když by to šlo. Takže já už jsem mu říkal, že pokud bych do toho šel, tak by to nejspíš bylo chytání, nebo do obrany, ale do útoku bych asi nechtěl, od toho vždycky přes léto chci mít chvilku klid. A jak se to jako stane, že vlastně profesionální hokejisti takhle můžou jít klidně i na mistrovství světa reprezentovat v hokejbale? To je jenom vyloženě na tom zaměstnavateli, na já tom si klubu? Já myslím, že to je vyloženě na zaměstnavateli, na trenérech určitě, ale samozřejmě myslím si, že většina týmu to nedovoluje, protože tam je samozřejmě velký risk zranění. Myslím si, že Adam říkal, že právě mu to nějak dovolili v Kladně, že vlastně to brali, že to je velká čest reprezentovat, takže ho pustili, ale myslím si, že většina týmu to samozřejmě nedovoluje, což chápu. A ještě jsme to hokejbalu, myslíš, že ti to hraní hokejbalu dalo něco i do hokeje? Kdybych chytal, tak bych řekl, že jo, no, jak jsem tam toho moc nenahrál, tak těžko říct, ale tak už jenom blosk tam nejvíc bylo tam skvělý, to, že jsem vlastně hrál s klukama, většina hokejistí, s kterýma jsem tady vyrůstal, takže to bylo super, ale jinak vlastně jako co týče hokejového, to se úplně říct nedá, protože jsem většinu zápasů odchytal, tam mám asi 3 zápasy odehrán, to bylo na tom mistrovství republiky, kde jsme měli dobrýho golmana, tak jsem řekl, hele, nechám to
na něm a půjdu klukům pomoct s tou útoku. No. Ale to zase si musel mít dobrou rozehrávku, ne, jako golman. Výbornou, hrál jsem nejvíc hokejkou, co to šlo. Vrátíme se k hokeji a do tvých juniorských let, kdy ty si už před draftem odešel do americké juniorky, trochu jako nezvyk, protože se většinou chodí do těch kanadských. A vlastně, že jako ty si tam odcházel v 16 letech? V 16 jsem tam odcházel, jo. A to byla asi velká výzva, že jo, nová země, musel se o sebe postarat sám. No, ten začátek byl hodně těžký. Já jsem se o tom vlastně dozvěděl od Pepy Melichara, že tam ta možnost je. Předtím jsem si vlastně, jak tam v tu dobu hrál Andrej Schuster, to byl takový první Čech, co to trošku jako zkoušel objevovat tu americkou cestu, ne tu kanadskou. A já jsem vlastně byl draftovaný do Kanady, do té juniorky, už jsem byl rozhodnutý, že tam půjdu. A nakonec na poslední chvíli se mi vlastně povedlo přes agenta zařídit tu Ameriku, což bylo pro mě jakoby primární cíl, tam jsem se chtěl dostat. Tady jsem šel vlastně v 16 do USHL a pak vlastně utajil tu univerzitu. No a samozřejmě lidsky to bylo asi těžší ještě než hokejové, protože vlastně v novém PES vlastně světě prakticky se dá říct, protože to je úplně něco jiného. Teď vlastně nemluvíte anglicky, žijete v rodině, musíte vlastně poprosit o jídlo, co byste chtěli nakoupit do toho. Já fakt měl 3 slova ze školy, takže takový těžký ze začátku, ale myslím si, že do života jako úplně skvělá škola. Jo. Ty jsi hrál v Muske, jak se to vyslovuje? Muskegon. Jo, Muskegon. A to je relativně blízko Chicago a Grand Rapids, kde v Chicago je samozřejmě Chicago Blackhawks a v Grand Rapids tým AHL nebo Pharma Red Wings. Jezdili jste třeba jako tým na NHL nebo na AHL se podívat? Spíš do toho Grand Rapids, protože to bylo asi 25 minut autem, tak to bylo vlastně za rohem, tam jsem většinou lítal, když jsem tam lítal. A vlastně spoustu kluků z AHL, když měli třeba nějakou pauzu, tak s náma chodili, aby byli na ledě. Vlastně já jsem hrál s tím Svečinkovem a jeho brácha v tu dobu hrál právě za Grand Rapids, tak ten tam vždycky za náma přijel, trénoval s náma. Na ty zápasy jsme taky chodili často koukat, což bylo super to vidět taky zase o jak moc lepší jsou než my, takže to byla taková dobrá škola a chodit na to koukat byl samozřejmě velký zážitek taky v tu dobu. Ale ten draft, byl jsi taky draftovaný konkrétně Nashvillem v roce 2018, který se ti vybral ve 4. kole. Pamatuješ si, co jsi dělal, když jsi se o tom dozvěděl? Měl jsi už nějaký náznaky dopředu, že by ti mohli vytáhnout právě Predators? Já jsem vlastně mluvil před tím draftem, takhle každý z kluků, nebo většina z těch kluků mluví s týmama. Já jsem vlastně mluvil v tu dobu, tenkrát ještě nebyl Seattle, tak myslím, že asi s 29 týmama. A s Nashvillem jsem zrovna nemluvil, takže Nashville mě vůbec nenapad. A mě vlastně agent se ptal, jestli tam chci letět, že by jako mi sehnal lístky, hotel a tady ty věci. Já jsem vlastně nechtěl kvůli rodičům, protože jsme se báli, by to náhodou nevyšlo, jako že bychom vlastně letěli zbytečně, utratili jakoby spoustu peněz vlastně k ničemu. Takže já jsem to tak trošku, nechtěl jsem se kvůli tomu stresovat, takže jsem to ani nekoukal, nesledoval jsem to vlastně, v tu chvilku jsem byl myslím na počítači, hrál jsem nějakou hru a jenom mi prostě začal hrozně moc zvonit telefon a asi tisíce zpráv prostě od agentů a od známých, že jsem byl draftovaný, takže to tak jsem se vlastně o tom dozvěděl. Jak vlastně taková příprava na draft probíhá, když nejsi úplně top prospekt do prvního kola? Předpokládám, že jsi absolvoval nějaký rozhovory se scouty nebo týmovými zástupci. Jo, já jsem vlastně dokonce měl jít na ten kombajn, akorát pak jsem měl bohužel otřes mozku, což to bohužel byla smůla, jsem to nezažil, ale pak jsem vlastně mluvil vždycky s těma agentama, oni vám dávají taky psychotesty, což je docela, musím říct, extrémní, protože to je třeba 400 otázek. Přivo. A takhle, když vám to fakt jako dává, že jo, já jsem to měl, jak jsem říkal, asi 29-30 tým, fakt prakticky skoro každý tým, krom asi dvou, tak toho je pak docela dost. Ještě když to máte v sezóně, přijdu tam vám po zápase a řeknu vám, tady mi to vyplň. A ještě když se nad tím jako zamýšlím zpětně, tak to vždycky byly otázky, které byly prakticky stejné, jenom jinak položené, aby oni viděli, jak na to odpovídáte. Takže třeba z těch 400 otázek si myslím, že tam byly prostě třeba 200 otázek a každá měla prostě dvě různé varianty, jak ji položili. No a chtěli vidět vlastně, jak budete odpovídat. Kolik oni zhruba tak zvou hráčů na ten kombajn? V tom kombajnu je většinou, myslím, prvních jakoby 50 hráčů. Ty, co jsou jako očekávaný, že budou v první 50, já jsem tam na té první listině byl v tu chvíli, no a pak ať už se mi nedařilo, nebo prostě mě zbrzdilo to zranění v tu chvíli a pak jsem se vlastně jako trošku propadl. Vlastně až do toho čtvrtého kola, ale vlastně na té úvodní listině, to je většinou, jak to podle mě vybírají, tak si to myslím, ale na 100% to zase nevím. Co nejvíc rozhodlo pro to, že se z podraftu vydal na univerzitu, konkrétně do Connecticutu? Tak já, jak jsem obrovský, tak já jsem vždycky věděl, že mi bude chvilku trvat, všichni mi to říkali, než se trošku zvyknu na to svoje velké tělo a než se sílim a naberu svaly a tak.
A ta škola vlastně vám dá další 4 roky skvělýho hokeje, kde se můžete vlastně, tam se hodně trénuje, vlastně prakticky furt, málo hraje. Takže mi to dalo vlastně spoustu prostoru na to, abych zesílil a pracoval na bruslení a na těch dovednostech a tak. Takže to pro mě byla taková ideální cesta, no a do toho jsem vlastně ještě mohl být ve škole, což vlastně rodiče to podporovali. Já jsem si říkal, jak je to není vůbec špatný, když už budu hrát u toho skvělý hokej, ještě budu mít šanci studovat vlastně americkou univerzitu. Se to jako hodně trénuje, kolik hodin denně? Ty jo, no, jako takhle, ono jsem hraje vlastně jenom 36 zápasů za rok, takže my vlastně většinou jsme měli třeba na ledě, jsme byli každý den kolem dvou hodin a pak jsme vlastně šli do posilovny, tam to bylo třeba na další hodinu a půl. Ještě většinou vždycky ráno jsme měli volný let, kdy šli třeba 3 trenéři na led a bylo to, kdo chce přijít, kdo může, samozřejmě si to dovolit, když třeba nemáme školu, přijďte, budeme s váma na ledě. Takže já jsem klidně strávil každý den na ledě třeba 3 hodiny, když jsem samozřejmě měl školu a pak vlastně v posilovně další hodinu, hodinu a půl, takže to je fakt jako, tam se jako extrémně trénuje. Slušný zápřeh, jo. Když porovnáš českou a americkou juniorku a americkou univerzitu, v čem je na ledě největší rozdíl? Tak tam je největší rozdíl samozřejmě, že oni vybírají třeba z každý rok, já nevím, oni tam mají 250 tisíc, myslím, registrovaných hráčů. My jich máme asi největší asi 10 tisíc nebo kolik, teďka je, abych neříkal, neplácal blbosti, ale samozřejmě je to těžký, no, my tady vymýšlíme, jakoby, jak tu juniorku zlepšit, což je skvělý a myslím si, že do toho dávají všichni spoustu úsilí a práce, ale samozřejmě prostě ten největší rozdíl podle mě je v tom počtu lidí, co to hraje, tam prostě vybírají z obrovského množství hráčů a tady je to tak, jako, že se prakticky bere ten, kdo může hrát, je to samozřejmě drahý sport, tam většina těch lidí ještě, nebo týmu, vlastně tím klukům dává výstroje, hokejky a tak, což si myslím, že nevím, jak to tady je, ale já když jsem byl mladší, tak jsme to všechno kupovali. Takže taky to není úplně pro každýho, protože to je samozřejmě hodně drahý a takže si myslím, že už jenom to, jak to tam je nastaven pro ně, že všichni věci dostávají, tak jim to určitě pomáhá v tom, aby to víc dětí chtělo hrát. Když už jsme zabrousili tak do těch rozdílů, tak třeba co se týče pravidel, je nějaký pravidlo, který by si třeba z Ameriky byl rád, aby se zavedlo tady v Evropě a na mezinárodní scéně, a naopak jako něco, hokejový, myslíš? Jo, hokejový, jasně. Jo, to já myslím, že to je všechno stejný. Já si myslím, že teda ty jediné, co tak vlastně mi napadá, jsou ty bule, který tady se musí nejdřív hrát puk a pak až se vlastně do toho třeba můžu kopnout, což jo. Já dělám zrovna docela často, ale já jsem byl zvyklý z Ameriky, což mě vlastně přijde trošku jako lepší pravidlo, že člověk vlastně může dělat prakticky cokoliv, nemusí po puku, může rovnou po hokejce a pak až může jít do puku, jo. Takže vlastně mně to přijde tady vlastně tak malý rozdíl, jestli mu nejdřív půjdu do hokejky a pak po puku, že vlastně jako by to mělo být trošku na tom centrovi, jak to chce hrát, trošku o chytrosti. Tady je to takový, že ten puk tam hodí rozhodčí a často je to o štěstí, jestli se to odrazí k tobě nebo na druhou stranu. Takže si myslím, že kdyby tohle to povolili, tak by to určitě bylo zajímavější. A je něco, co je jako v Evropě specifický a co by bylo fajn, kdyby to bylo i v Americe? Spíš si myslím, že krom pravidel, ten hokej je určitě rozlišný hodně, jo? Tak tady je to vlastně na tom velkém hřišti, je to takový, že to tady tolik nedohrává, určitě tady je méně bitek, to v Americe to řeší vlastně furt. To je ten styl toho hokeje určitě jiný, je to tady trošku pomalejší, tam všichni vítají prostě občas i bezmyšlenkovitě sem a tam, tady hodně takticky spíš, což samozřejmě na tom velkém ledě se musí, takže si myslím, že spíš než ty pravidla, tak si myslím, že to je ten styl toho hokeje. A byl by si proto, aby se i v Evropě, aby se jako sjednotili celosvětově rozměry kluziště, aby se hrálo jakoby na tom americkém? Ale těžko říct, já jsem vlastně tady koukal dřív třeba na NHL, než jsem tam odešel, tak jsem si říkal, že ten hokej na tom malém hřišti vypadá hrozně, že se mi to hrozně nelíbí a taky nezajímavý. A teď vlastně, když jsem tam hrál, tak mi to přišlo naopak, že to je zajímavější, že tam vlastně víc toho děje, tam víc střel, je to prostě každá střela je nebezpečná prakticky. Takže mě by to vlastně asi nevadilo, kdyby se to sjednotilo, že by to bylo. Nevím, jestli úplně tak malý, jako je to v Americe, ale kdyby tady našli nějaký čistý střed, na co by se pak adaptovali i oni, tak si myslím, že by to bylo úplně ideální. Ještě se vrátíme k té univerzitě. Jak to tam bylo sladěné, aby se ti jakoby nekřížily tréninky s přednáškama a cvičeníma? Ale takhle, ono to je jako samozřejmě univerzita, ale oni nás hodně nechali ten program upravit. Vlastně člověk, kdyby chtěl, tak může klidně chodit do školy třeba v 9-10 večer. Tak vás měl předmět, který mi končil v 11. Jo. Takže myslím si, že tady z důvodu kvůli tomu, že tam spoustu lidí si dodělává školu třeba když chodí už do práce, že se k tomu nedostali prostě, když jim bylo 20, tak to dělají prostě třeba ve 40, v 50. Takže mají tu možnost vlastně prakticky chodit do školy kdykoliv. A ten předmět, který jsem si třeba vybral, tak pak si ho můžu vzít, jestli ho chci v 7 ráno, ve 2 odpoledne, nebo prostě, jak říkám, v 8 večer. Takže to každý upravil podle sebe, oni vám s tím trošku pomohli, tam byli lidi, co nám to plánovali. A já jsem jim přesně řekl, že chci mít v úterý a ve čtvrtek chci mít volno, protože chci chodit na ty dovednostní tréninky. A oni nám to upravili tak, aby v úterý a ve čtvrtek měl hodiny ne dopoledne, ale prostě večer.
Když jste hráli zápasy, jak byla ta velká hala, kolik tam chodilo diváků? Na té univerzitě? My jsme měli, na jednu stranu to bylo skvělý, protože jsme hráli ve velké hale, to bylo, tenkrát tam my jsme hráli v NHL Hartford Whalers. Teď ten stadion vlastně patří, my jsme hráli na jejich stadionu, teď ten stadion patří v AHL Hartfordu, to je vlastně farma New Yorku. A my jsme vlastně mývali třeba 6-7 tisíc v průměru, ale ta hala vlastně pro 18. Takže tím, že vlastně jako je to taková obrovská hala, tak to nevypadalo, že by si člověk řekl, tyjo, tady je to narvan, bylo to taky jako tiší. Ale pak když jsem se vždycky podíval, kolik tam bylo lidí, tak jsem si řekl, tyjo, to je hustý, vlastně jako spoustu lidí, ale člověku to ani v tu chvilku nedošlo. No tak asi hlavně spolužačky nechodili. Já jsem měl bohužel smůlu, že teda vlastně jako, jak jsme neměli svůj stadion v tu dobu, když jsem tam byl, teď už ho vlastně postavili, vlastně rok potom jsem odešel, tak jsem měl smůlu. Ale že se vlastně na ty zápasy dojíždělo, takže to studenti mě trošku těší, což pro nás zrovna byla smůla, protože jinak tam to ty studenti samozřejmě žerou úplně nejvíc. A největší podpora těch týmů je vždycky, jak říkáš ty, že jo, od studentů, od studentek, takže tam vždycky všichni ostatní týmy tam měli vždycky 5000 studentů, co tam řovali, a my jsme tam vždycky většinou měli jako spíš starší lidi. Yeah. A potom ty jsi dělal poslední sezóně kapitána, to byla volba týmu, nebo tě určili trenéři, nebo? My jsme to měli, že jsi to volil tým, každý vlastně měl dva hlasy, nebo tři hlasy pro kapitána, dva asistenty a vlastně měl jsem štěstí, že ten poslední rok si kluci vybrali, abych byl kapitán. A to bylo to jako v té univerzitní lize, byl jsi jako jeden z mála cizinců, co tam dělal kapitána, nebo? Já si myslím, že jsem byl první Čech, že jsem to četl na Hokej.cz, že to nějak o tom, že mi to někdo posílal v tu dobu a vůbec nevím, jestli tam byl ještě někdo jiný jako mimo Česko. Teď vlastně vím, že potom tam ještě byl Jakub Sirota, co teď hraje v Olomouci, tak to bylo taky, myslím taky, že ten rok potom byl kapitán. A opravdu to byla obrovská čest, já jsem, jako, úplně jsem s tím nepočítal, ještě jako cizinec, ale tak na druhou stranu, já si myslím, že moje angličtina už v tom bodu byla, že už nebyl ani poznat, že vlastně nejsem Američan. Takže to jsem o to byl moc rád hlavně. No. A co studentský život na americké univerzitě? Tak ten je samozřejmě fajn. Hodně teda musím říct, jako fakt se člověk nezastaví. Já jsem většinou měl ráno trénink, pak jsem šel do školy, já jsem měl většinou ty hodiny jakoby dopoledne a odpoledne. Pak vlastně trénink, posilovna, jsem se domů dostával kolem 7 hodiny večer, pak si člověk musí ještě uvařit, takže jako takovej, že se člověk nezastaví, ale samozřejmě ty víkendy jsme si vždycky s klukama užili, to jako to je zase, jako tam je to extrém trošku, ty pařby a tak. Ono vás to taky trošku omrzí, ten první rok jsem si to užil. A pak už to je takový, že už jak je to vlastně furt ten stejný bar a prostě furt to samý dokola, tak pak už je to takový trošku, jestli to omrzí, ale oni tam jsou trošku blázni v tomhletom. Takže takový to, co bylo vždycky v prci, ty party, tak to je jako takhle to tam fakt chodí, jo? Když si představíte, že někdo bude někde skákat z nějakého baráku na nafukovací hra, tak takhle to tam chodí. To se tam tak fakt děje, jo? Tak to je teda ostrý, jo? To se v Česku úplně není na univerzitách asi. Oni tam mají nějaký ty svoje, tomu říkají sorority a ty bety, alfy a takhle, takže oni samozřejmě tam taky šlo o to, že když to byla nějaká klučičí, tak nás tam čas, jakoby party, jak nás tam nezvali, protože nechtěli, aby jako budem zvát sportovce na naší party, chtěli prostě ty kluci, aby ty holky byly jakoby jenom tam s nima. Ale když pak byla nějaká holčičí a někdo tam šel a vím, že vždycky, když tam někdo třeba z kluku prostě brutálně opil, tak to tam pak byly. To byly takový ostudy a takový zážitky, co to asi nikdy nezapomenu. No, máš vzpomínky na celý život. Některé věci byly fakt jako extrém. První rok, když jsem tam vlastně byl s Tomášem Vomáčkou, což byl taky Čech, tak jsme tam vždycky občas stáli, ještě střídli, protože jsme si říkali, tyjo, to jako nebudeme přehánět, tak jsme vždycky stále koukali jsme na to, co se tam děje a vždycky jsme říkali, že to je tady úplně jiný svět, co se to tady děje. Zvířata. To jo. Můžeš, no. Co, tohle už? Jo, počkej. Ještě ten obor. Ještě. Jo. A co jsi vlastně studoval za obor? Ale já jsem to měl tak z začátku trošku, ten první rok jsem s tou angličtinou ještě bojoval, tak to jsem tam jako žádný úplně neměl, pak jsem si vybral komunikaci. Která vlastně, to mi říkají, mi pomohlo třeba, kdybych chtěl dělat agenta nebo takhle, ať už prostě celkově mluvení jako před lidma a tak. Tak s tím jsem vlastně nakonec zůstal a vlastně až když jsem šel do čtvrtáku, tak jsem si byl nakonec všeobecný obor, protože jsem si říkal, že kdybych to pak převáděl tady na českou školu teoreticky, tak je to takový jakoby bakalář, že to je jakoby všeobecný obor. A normálně je to tady jako uznávaný, třeba, že jsi jako bakalář tady v Česku. Já vlastně mě chybí ještě dodělat dva předměty v Americe. Vlastně jak jsem podepsal smlouvu, když jsem tam byl ten čtvrtý rok, tak jsem to nestihl dokončit. Ty si určitě musím dokončit a jako plánu to, abych si to dokončil, ale teď momentálně vlastně se mi tady nepočítá jakoby nic. Maturitu, když mám vlastně americkou, to se mi tady nepočítá a vlastně když dokončím tu školu, tak automaticky mi dají i maturitu i tu výšku. Takže to je takový zvláštní systém trošku, no, ale takhle to tam funguje, no. Nebo tady respektive. To můžeš asi už. Co to?
tohle. Dobře, dobře. Ale po univerzitě přišlo angažmá na farmě Predators. Bohužel bylo narušeno tvojí operací zad. Přesto si odehrál 40 zápasů a připsal si 11 bodů, 5 gólů, 6 asistencí. Byli s tebou v Milwaukee spokojeni? Měl jsi třeba i nějakou zpětnou vazbu z Ačka Nashville? Tak já jsem vlastně, když jsem se zranil, tak oni vlastně v tu dobu měnili toho nového generálního manažera a mluvil jsem s ním vlastně docela dost, protože on se chodil často koukat a já jsem vlastně pak, že ho půlku sezóny strávil v ledišti. Takže si myslím, že spokojen se mnou byli, oni po mně chtěli jakoby roli bránícího centra, takže to nebylo úplně v obodech. Ale tu roli, co jsem hrál, tak si myslím, že jsem dělal docela solidně. Pak jsem měl trošku smůlu, že vlastně celou dobu, co jsem hrál těch 40 zápasů, nebo kolik jsem to vlastně odehrál, tak nebyly žádné zranění, což prostě občas taky potřebujete trošku jako mít štěstí v tom, že dostanete třeba větší prostor a tak. A vlastně jakmile jsem se zranil, tak pak to bylo taky trošku jak domino efekt, že to začalo padat i nahoru v Nashville, i nahoře v Nashville, tam bylo asi v jednu chvíli asi 7 útočníků zraněných. No a vlastně to končilo, myslím, že z těch 13 útočníků, co nás začínalo na farmě ten rok, tak myslím, že 10 jich hrál na konci sezóny v NHL. Takže vlastně věřím, že kdybych byl zdravý, tak neříkám, že bych tam určitě hrál, ale věřím, že by tam určitě šance byla, že bych tam třeba zápas dva zahrál. Bylo to ukončení u nich a návrat do Česka po nějaký domluvě a počítej s tebou, pokud se ti tahle následující sezóna podaří? Bylo to vlastně ode mě, protože jsem právě, jak jsem tam hrál tu roli toho bránícího centra, tak jsem věřil, že dokážu i být třeba produktivní a jakoby víc užitečný pro ten tým, než prostě jenom bránit. Chtěl jsem prostě zkusit jinou roli, myslel jsem si, že mi tam na to nevěří, že mě v tom nevidí. Vlastně jsem to hodně řešil, ale bylo to vlastně z mé strany, já jsem prostě už chtěl změnu, nechtěl jsem tam ten druhý rok bejt. Myslím si, že taky hodně oni koukají na to, že se člověk zraní. Myslím si, že v mém případě, když mě vidí, jak jsem dvoumetrový a vlastně v operace zad ve 23 letech, tak si řeknou, tyjo, tak to není úplně ideální. Takže si myslím, že prostě na to nekoukali, jakože by to bylo pro ně úplně jako výhodný. A já jsem to bral tak, že prostě pokud tam nebudu mít nějakou jako roli, tak to pro mě nemá cenu a radši to vemu sem, zkusím to tady, uvidím, jak mi to půjde a když by mi to šlo, tak se tam teoreticky někdy můžu vrátit. No a jak vůbec probíhaly námluvy s motorem? Tak bylo to rychlý, já jsem vlastně tam nejdřív musel teda dostat zelenou od nich, že vlastně ten kontrakt může být rozvázaný a že to můžu řešit, vlastně co se děje v Evropě a tak. Rovnou jsme vlastně mluvili s Jiřinou, s tím jsem vlastně asi den potom, co jsem přiletěl, jsme spouštěli na večeři. Pak už to bylo rychlý. No, já jsem teda ještě chvilku čekal. Že bych čekal na jiné nabídky, ale prostě než se to všechno seběhlo, před taky změna času, než jsem přijel, nechtěl jsem úplně to všechno řešit ze dne na den, ale vlastně myslím, že to trvalo asi týden a už jsem tady vlastně měl podepsáno. Je srdcař, to je fofa, no, to je pecka. Takhle se to má dělat. Taky seš to jako v hokejbale placený v uheráku nebo v normálních penězích? To jsem si měl dát do smlouvy, za body uheráky. Myslím, že to je jedno mistrovství, jak jsme hráli v hokejbale, že za každý shoutout, co budu mít, takže dostanu uherák. A já jsem dostal na tom celé mistrovství ze 6 zápasů jeden gól, takže jsem měl 5 uheráků. A náš trenér v tu dobu pracoval, myslím, byl jako řezník, takže byl poctivý a nosil mě, takže to bylo skvělý, takže jsem měl uheráky pak na celý rok zásoby dopředu. Takže kus todi musí, jo, mít na svačince připravený uherák pro tebe. Budu muset říct Poldovi a Blašákovi, ať to mám na střídečku, když to nepojde, tak vždycky zakousnu a bude to lepší. Jo, takže říkal jsi, že necháváš NHL furt otevřenou, tak ono asi až tady uděláš ty dva tituly, tak to bude jednodušší, ne, se tam dostat. Ne, tak já jsem samozřejmě říkal, teď jako nad tím ani nepřemýšlím, nebudu říkat samozřejmě, kdybych tu možnost měl, že by jsem nad tím nepřemýšlel, ale teď momentálně se soustředím na to, aby jsme tady vyhráli. No a myslím si, když jsem sem šel a do rozhovoru jsem někde říkal, že jsem sem šel kvůli tomu, že si myslím hlavně v první řadě, že máme dobrý tým a jsme schopní jako hrát o ty největší příčky, tak na mě koukuje trošku jak na blázna a teď vlastně jakoby hrajeme o čtvrtý místo, takže já věřím, že jako ten tým tady je fakt kvalitní, jak jsem to říkal od začátku a jak říkáš ty, samozřejmě s týmovým úspěchem pak ty individuální jdou o to víc vidět. No já jenom my natáčíme tenhle podcast, že tam jako tak nějak shrneme vždycky ty zápasy, vždycky se tam vracíme k některým hráčům, tak je fajn, že aspoň někteří odchovanci vidí, že i tady se dají udělat úspěchy a že nepotřebují chodit do Sparty. Ne, jako některý, jo. Ano, Pardubic. No já tak samozřejmě takhle, jako já třeba vím zhromad třeba u Horiny, já vím, že tady spoustu lidí mu vyčítá, asi spoustu lidí, co to poslouchá, tak si řekne, že prostě šel na Spartu za penězma, ale taky on má americkou manželku nebo přítelkyni, teď nevím, a vím, že má práci v Praze, takže ono jako samozřejmě každý má svoje důvody, já znám prostě všechny tady ty kluky, co jsou pryč, jo, český a všichni jako, nevím, jaký byly jejich důvody, ale lidsky vím, že to jsou všichni jako dobrý kluci. Jo, tak to jsou ty fanouškovský pohledy na to. Jasně. Ty jsi nedávno, minulý týden ukázal, že se vlastně nebojíš poprat a
když tě člověk vidí, tak je jasný, že jste musí v některých hráči strach. Nebylo to třeba i na té farmě jako, a neříkali ti, aby si se třeba víc popral, aby si ukázal, že se umíš postavit za ty spoluhráče, protože třeba taky Kuba Lauko se teď přesto asi do té NHL dostal, že se, ten jo, se taky pere skoro furt, mi přijde. To si myslím právě, že jako bohužel to byl takovej můj ten problém, tam, že si myslím, že oni, kdyby jsem se tam řezal pravidelně, přesně jak Laukič, tak si myslím, že tam jsem možná už teď taky, ale já jsem jakoby takhle, mě nevadí se poprat, když někdo se střelí mýho spoluhráče, to vůbec ne, ale abych každý zápas chodil od zápasu s tím, že se jako musím poprat, já to prostě v sobě nemám, já to mám prostě tak, že když, jak říkám, když někdo se střelí spoluhráče, tak se vždycky zastanu, to jako to po každý, ale prostě abych sám od sebe tam šel to vyprovokovat, tak to zase takovej nejsem, já se spíš soustředím na hokej v tu chvíli. A v tom Liberci to bylo, že si chtěl nabudit, nebo ti tam vadilo, jak tam hodili Ordyho do... Tak prohrávali jsme 3-0, to taky samozřejmě pak na to jako takhle koukám z taktického hlediska trošku ten tým nakopnout, no a pak vlastně já jsem si říkal, jestli tam bude nějaký hit a u toho budu, anebo jestli tam něco stane, tak jakože prostě v tu chvilku se budu snažit, jako to nějak trošku, ať už poprat, nebo prostě se s někým začít strkat, to jako to pomáhá v těchto situacích. A vlastně Ordyho tam někdo hodil do branky, tak to bylo perfektní, já jsem si v tu chvilku řekl, ty je skvělý, děkuju. To bylo vidět, no, tam letěl hned rukavice. A tím to bylo takový to, jak už to rozhodnutý střídání před tím, že jakmile ta šance bude, že to prostě přijde, že prostě půjdu, tak jakmile se to stalo, tak já jsem viděl to video, že já jsem se nejvíc otočil a už mi tam letěl rukavice 10 metrů do vzduchu. No a ty jsi vlastně říkal, když jsi byl pozvaný tady do Bomb v živě, tak vlastně si říkal, že že máš jako po tom příchodu z té Ameriky trochu problém, když tam ti někdo něco řekne, co mu odpovědět, už je to jako lepší, už ho taky umíš poslat do patřičných míst, nebo... Musím říct, že to je furt blbý teď, když jsme hráli na poslední Boleslaví, tak mi tam někdo řekl, plešatej debile, já jsem na ní stál a říkám si, ty ve, co bych mu mohl říct zpátky, no, jako má pravdu, ty vlasy úplně nejsou ideální, no nic, tak já jedu pryč. To je takový jako, spíš teď momentálně si říkám jako porazit je a pak jim říct, podívej se na tabuli, kolik to je, ale zatím to nadávání a taky ty straničky moc úplně nejdu. To bych dělal asi já, kdybych hrál, bych říkal, koukni se, kolik je výsledek. A to pak musí člověk vyhrávat, to když nevyhrává a ještě dostává kotel na ledě a ještě s výsledkem, tak to už je pak peklo. Takže v neděli Oskar třeba říkal, koukni na výsledek. To myslím, že by si asi po tom, co jsme s nima hráli, jak jsem se zrovna pral, tak bys to asi nedovolil naštěstí, ale jinak myslím, že by, kdybych se nepral, tak možná by mi to i říkal. Kvazování, drobet, já jsem si všiml, že ty občas na buly přehodíš hokejku jakoby do držení na praváka, což jsem teda u leváka jako viděl poprvé. Já jsem to občas viděl u praváku, že to děje, že to přehodí. Jak se, jako podle čeho se rozhodneš, že to změníš to držení, protože jsem viděl, nevím co to bylo, možná v té Boleslavi, že jsi tam třeba 3x tu hokejku přehodil, než jsi šel na to buly. Jo, to já občas chodím jako i třeba schválně, protože oni neví moc, co proti tomu dělat, protože si myslím, že já nevím, jestli tady v extralize někdo, kdo to dělá, kromě, nevěděl jsem ještě nikoho, kdo by si otáčel hokejku, takže si myslím, že už jenom kvůli tomu, že to neznají ty kluci, tak často jako si to přehodím, on pak si říká, tyhle, co udělat, tak si to hodím zpátky, zase jenom jako klasicky, tak trošku je zmást, ale začal jsem to převážně dělat kvůli tomu, že jsem na 20 vlastně, když jsem byl na mistrovství světa, tak jsem měl trenéra Patrika Eliáše, ten mi vlastně řekl, že se o tom v tu chvilku bavili, když já mám pocit, že on byl scout pro New Jersey a že jim to začali říkat, že vlastně jako je to dobrá možnost to začít dělat, takže jsem to začal trénovat, trvalo mi to teda asi rok, no to je fakt docela těžký, taky nepřirozený, ale myslím si, že už tam docela zmáknutý a myslím si, že teďka zrovna tady v Čechách, jak to ještě nikdo nezná, tak je to jako dobrá zbraň. No asi jsem to fakt viděl jenom u tebe a občas nějaký praváci to udělají, ale... Já jsem taky u praváku z nějakého jsem to už viděl, to vím, že proti mě to jeden pravák hrál, ale jinak u leváku jsem to snad ještě neviděl. A trénuješ to třeba nějak v létě s nějakým skills coachem nebo... Ale já jsem to trénoval fakt na té univerzitě brutálně jako na ledě, tam každý ráno, jak jsem říkal, jsme chodili ráno na ty ledy, tak to jsem to trénoval fakt pravidelně před začátku, jsem v tom byl hrozně slabý, jak je to vlastně úplně jako nepřirozený pohyb. Tak mi přišlo, jak kdybych prostě tam vůbec neměl sílu na to neopačný guard. Takže jsem tam prostě trénink a když jsem jich prostě udělal nějakou tisícátou buly, tak pak už mi to začalo připadat lepší a lepší, no a teď už mi to přijde stejně jak na backhand, teď už to nevidím rozdíl prakticky. A je u centra výhoda tvoje vejška třeba, takhle při těch bulích hlavně teda myslím? To já si myslím, že určitě, protože spoustu puků, třeba to zrovna dělá výborně ten Filip, proti týmu jsme hráli naposled. A to vlastně není tak obrovský, ale to jsem si říkal, že bych měl začít dělat taky. Že když třeba prohraje buly, já už jim mám za sebou třeba o metr za bruslema a on je schopný se tam ještě natáhnout a vyšťourat to ven, takže to je taková dobrá věc, kterou jsem si říkal, bych měl začít dělat taky, koukal jsem už na videa, co vlastně dělá, jak to dělá, protože já jsem proti němu, hlavně v tom Liberci, si myslím třeba 5x vyhrál čistě buly, byla za mnou prostě ten puk třeba metr za mnou a on stejnak tam prostě nějak hrábnul a vyhrál tu buly, takže
To je taková jako dobrá zbraň. Říkal jsem si, že vzhledem k tomu, že mám 2 metry a dlouhou hokejku, tak bych to určitě měl využívat taky. Ty už jsi trochu zmínil nároďák a ty jsi byl členem vítězního týmu na Helenka Gretzky Cupu. Bylo to už v době, kdy se točilo to pořadatelství s Kanadou, nebo to byl ještě čistě český turnaj? To byl ještě čistě český. Poslední rok myslím, že jsme byli ten, co byl čistě český. No, to byl vlastně pro vás docela dobrý turnaj, kdy vy jste prohrál jenom s amíkama ve skupině, ale pak jste porazili ve finále. Jak si jako vážíš tohle úspěchu na tomhle turnaji, to vlastně takovým jako letním mistrovství 18? Tak. Jo, tak to bylo skvělý, my jsme ten tým měli fakt docela dobrý, my jsme tam vlastně měli, že jo, Neči tam byl, Kauli, který vlastně v Pardubicích, Zadina, který hraje FNHL, Chytil, který hraje FNHL, takže jsme měli fakt ten rok docela dobrý. K tomu jsme měli skvělý brankaře. Ještě to vyhrát doma, vlastně bylo to skvělý vyhrát doma, všichni rodiče tam byli, babičky, dědové, takže to bylo parádní. Mrzí mě, že jsme to neuhráli teda na 18, na mistrovství nebo na 20. Ale jako myslím si, že ten tým jsme k tomu bývali měli, aby jsme tam nějaký ten úspěch udělali i tam a nejenom na tom Linkovi. A jak velký je rozdíl mezi nasazením hráčů a soupiskami na Helenka Gretzky Cupu a následujícím mistrovství světa 18, kde jste bohužel vypadli ve čtvrtfinále s Finama? Já jsem teď nad tím právě přemýšlel, by bylo zajímavé se podívat na ty soupisky z Linky a z mistrovství světa, jak moc se to změnilo, protože ten náš tým se moc nezměnil, my jsme vlastně měli Vencuva Radio jako trenéra a ten už nám vlastně po Linkovi řekl, že vlastně že s náma počítá i na to mistrovství světa, že se mu ten tým prostě líbil, jak šlapal. A myslím si, že ten tým zůstal fakt z 99% stejný na to mistrovství a tam je to prostě hrozně, je to prostě o jednom zápase, no. To je ten Linka, prostě jak se vám povede čtvrtfinále, když se vám povede čtvrtfinále, tak už bojujete o medaile, no a když ne, jak se na to kouká, můžete vyhrát skupinu. Jako prostě celá Kanada, když prohrála s náma, tak ty byli druhý ve skupině, ale stejně řekli by si, že povedený turnaj a vypadli ve čtvrtfinále a všichni řeknou hrozný turnaj vlastně. Ty jsi byl pak na 20, která v roce 2019 v Kanadě, kde bohužel jsme prohráli s amíkama ve čtvrtfinále 1-3. Máš ale přesto jako nějakou třeba pozitivní vzpomínku nebo na tenhle ten turnaj? Tak celý ten turnaj, že to je už jenom takový obrovský zážitek tam být. Já vlastně rok předtím mi to uteklo, že jsem byl poslední, dojel domů z útočníků. Tak to mě mrzelo, tak jsem měl hroznou radost, že jsem se tam mohl zahrát aspoň jednou, protože už jako malej kluk jsem na ně vždycky koukal na to do dneška a budu na to koukat asi furt. Mně to přijde, ty 20 jsou asi nejzábavnější hokej na koukání, aspoň teda jako můj názor. Ale vlastně bylo skvělý, jak jsme měli v Kanadě, tak myslím si, že jenom v Kanadě a v Čechách by byly vyprodané zápasy, když jsme hráli my proti Lotyšům. Tak to vlastně jsme měli asi 16 000 lidí na to, takže jsem si říkal, to je neuvěřitelné, jak tady ty lidi ten hokej žerou, to je trošku jak v Čechách. Takže už se těším na to české mistrovství, to bude taky paráda, takže myslím si, že pro ty kluky obrovský zážitek a pro nás vlastně díky tomu, že to bylo v Kanadě, tak to byl taky obrovský zážitek. Ty jsi tam dával ten gol bradou, ne? Jo. Pěkný. Jo. Pak starý měl odřeninu na tom, ne? Jo, tam byla černá šmouha. To vlítlo vlastně někde, já mám někde ten dres doma a takhle mám šmouhu tady na prsou a vlastně pod prsou mi to šlo do brady a pak někam 3 metry do vzduchu a golmanovi na záda a do brány. Já jsem takhle byl předkloněný a přijeli ke mně všichni kluci a říkám, to jsou hodný, 5 kluků za mnou, nebo 4 kluci za mnou přijeli, všichni zkontrolovali, jsem v pohodě. A oni se radovali, jak jsme dali gola, takže mám fotku slavení gólu, jak tam jsem předkloněný a držím si takhle bradu, takže to je výborný. No, za dospělou reprezentaci si sice ještě nehrál, ale po návratu do Čech si měl vlastně hodně bodů, jako bod na zápas, nebo možná i víc. Seš nějak v kontaktu třeba s trenérama, nebo máš nějaký signály, že bys mohl třeba se teď podívat na ten turnaj do Švédska? Ještě se s nima nemluvil. Doufám, že pokud samozřejmě budeme hrát dobře týmově, mi to pojede individuálně, takže nějaká ta pozvánka by přijít snad mohla. Určitě bych tam jel moc rád, ale není to něco, na co bych se upínal. Teď jsou 2 měsíce tady do konce. To fakt letí jako rychle, 20 zápasů za 2 měsíce, takže teď na to člověk ani nestíhá myslet, protože to si člověk ani neuvědomí, je konec sezóny, takže aby jsme tady něco nezaspali, tak si člověk musí soustředit na zítřek a ten den, co je zrovna. A co říkáš celkově jako na ten program té extraligy, kdy na podzim se nehraje tolik zápasů, hraje se většinou jenom pátek, neděle, pak je volno a teď se vám to jako nakupilo, že hrajete skoro každý týden 3 zápasy týdně? Tak já samozřejmě nejsem ten, kdo by to měl vymýšlet, takže jako samozřejmě to asi přijde trošku divný, jako asi všem, ale určitě k tomu mají nějaký důvody, kvůli té repre a tak, ale jako samozřejmě kdyby to bylo na mě, tak bych určitě preferoval, že by bylo to trošku vyrovnaný a nebylo by to, že hrajete za 4-5 měsíců, hrajete 20 zápasů a pak za 2 měsíce taky hrajete 20 zápasů. Je to zvláštní, ale jak říkám, no, asi k tomu mají své důvody. Klidně vymýšlej, Ordy tady taky minule hodnotil systém soutěže. Ježíš, to si musím poslechnout, co říkal. No, že se mu nelíbí úplně těch 12 týmů v playoff. No, je to hodně, no.
že vlastně je to v Liberci dvakrát stál asi lepší umístění, říkal. No. Tak on dává smysl, že když si vezmete jako teoreticky, kdybyste uhráli to, co máme teď, tak řeknu, kdybyste to chtěl udělat z taktického hlediska, tak klidně můžeme nechat, kdybychom třeba věděli, že tu čtyřku stejně neuděláme, tak člověk může nechat prostě třeba řeknu příklad sedět Guliho s Adim, nechat je odpočinout. Člověk, kdybychom se propali 10. místo, tak by nám to teoreticky mohlo být jedno, přesně jinak postupujeme na to 12. místo. No a ty budou odpočatý a budeme proti klukům, kde ty tam bojovali vlastně o čtyřku, nepovedlo se jim to, zůstali 5. 6. Teď budeme proti ním, no a ty budou mezi tím unaven, přebojovali do posledního zápasu, zatímco tady za těch 20 zápasů za 2 měsíce, řeknu příklad, kdyby Guli vyhrál 10, jo, půjde do toho playoff čerstvej, bude natěšený, půjde mu to, no a ty půjde taky unaven, takže je to takový zvláštní systém, no, podle mě, kdyby takhle, samozřejmě nikdo to tak brát nebude, ale kdyby to takhle někdo chtěl brát, tak teoreticky se to dá, jako si myslím, docela zneužít, protože takhle to třeba dělají v NBA v basketu, že ty nejlepší hráče nechávají vlastně jako sedět na konci, nehrajou, no a pak vlastně na playoff je tam dávají. Ještě trochu k těm systémům, jak to probíhalo vlastně na té univerzitě, protože já jsem, když jsem koukal na lid, tak tam není jako moc zápasu za sezónu, takže tam se jako taky hrajou se tam nějaký playoff, nebo vím, že tam je to Frozen Four, ale já moc jako nepochopil někdy ten koncept té ligy, jak se to hraje. To bych měl vysvětlovat, ono to docela nadlouho, ono vlastně jak je Amerika obrovská, tak aby jsme nemuseli všude lítat, tak tam jsou 4 konference. A vlastně vyhrajete ve 2 ligách na jednu, takže my hrajeme vlastně svoji, to byla jakoby ta hokej, co jsem hrál já. A zároveň jste v té celoamerické lize. Je to takový, že vlastně vyzbíráte body i do svojí ligy. Když hrajete se svým týmem, tak to je do vaší ligy. A když hrajete s týmem mimo konferenci, tak je to jenom do té celkové ligy. Je to prostě hrozně zvláštní. Ono to pak dává smysl, když se v tom orientujete, když v tom jste, jak to pochopíte a není to vlastně tak jako složitý. Ale jako na první pohled, když jsem si říkal, jak to jsme ve 3 ligách na jednu, tak jsem si říkal, co to je za blbost. Ale vlastně pak to i vyjde tak, že z té celkové ligy, jak se říkalo o tom Frozen Four, tak oni vyberou 16 týmů, prvních 16, kteří se umístí v té celkové jakoby lize, tak ty právě jedou do toho turnaje a z toho pak právě se hraje to Frozen Four a jakoby tam je to je vlastně ten NCAA turnaj. A pak ještě hrajete svoji ligu, kde vlastně, jak jsem říkal, já jsem hrál třeba v Hockey East, tak hrajete jenom playoff v Hockey East a jediný, kdo teda postoupí, pokud nejste v té 16, tak to musíte vyhrát, byste se na ten turnaj dostali. Je to takový, já vím, že to teďka zní šíleně, je to prostě složitý, já jsem taky, rok mi to trvalo, než jsem pochopil vlastně jako v jaký lize jsme a jak to funguje, ale když pak to pochopíte, tak to vlastně dává docela smysl. Takže je to vlastně drobet podobný kanadskému Memorial Cupu. Jo. Tam vlastně akorát jsou jenom 4 týmy, tady berou 16 a buď se tam musíte umístit, jak jsem říkal, buď v tom žebříčku, který vlastně jakoby přes celou sezónu a když se tam nedostanete, když může to být klidně 50. před tam myslím 60 týmů, tak pak jediná možnost, jak se tam dostat, je vyhrát vlastně tu vaši ligu. Takže to Frozen Four hraje 16? 16 týmů je to turnaj a vlastně Frozen Four to už jakoby on tak říká, že to je jako nejznámější, ale to jsou vlastně poslední 4 týmy. Jo. To už se pak hraje někde v NHL aréně, jako tam je vyprodáno a je to jako hodně sledovaný. Ten turnaj sám o sobě, jakoby těch 16 ještě tolik nikdo neřeší, a pak to Frozen Four to už jako je hodně sledovaný. A ty 4 to je normálně turnajový, jo? Že hra... Turnajový, když vyhrajete, postupujete do finále, prohrajete, konec. Jo, takže se normálně udělají dvojice. Dvojice a rovnou vlastně jako jeden zápas a jde se do finále, jenom jeden. Konec. Jo. Ale máme tu pár otázek na odlehčení. Už jsi skoupil vejce od Guliho, Ordy říkal, že ještě neskoušel, tak co ty, můžeš nám doporučit, koho bychom měli na rozhovor pozvat příště, kdo je od něj kupuje? Guli prodává vajíčka, jo? Jo. To jsem to nevěděl. Já jsem jen dozvěděl, furt něco nevím, já jsem teďka slyšel, že pronajímá klukům někomu z týmu, myslím, že Kolesovi zrovna pronajímá byt, tak teďka ještě vajíčka, tak to mě zajímalo, s čím ještě obchodu, já se tam jestli nemá třeba úplně nějaký na prodej. Tak to se nedivím, že nechtěl skončit, že to ještě podepsal, když vlastně on takhle si pěkně přivydělá. Já to se musím zeptat na vajíčka. To už je tak zlým rokem, já mám za to, já nevím, druhý rok už. Řešili to, jak jsme hráli to playoff s těma Pardubicema, tak se na to ptali Novotňáka na Otůčku, jestli tam Guli nosí vajíčka. Je výborný, to jsem vůbec nevěděl, tak to je dobrý, to se zeptám, to bych potřeboval nějaký, ty v krámě jsou taky malinký a potřebuji nějaký pořádný vejce. A jinak, koho byste mě pozvat? Já si myslím, že zajímavý by byl Hrášek nebo Strmič, to by bylo dva, co... By to bylo určitě vtipný, si myslím, když nic jiného. A z hráčů... Koho z hráčů? Myslím si, že Doudis by byl dobrý, to by určitě bylo vtip, nebo Černa Píchu by taky byl dobrý, ještě vzhledem tomu, že to je jaký motorák, tak jeden z těchto dvou. Co říkáš na dresy Motoru? Tak ty jsou krásné, no. ty už se mi líbily celý život, ať už to byly tenkrát ty bílo modrý nebo bílo, taky ty prostě bílý většinou doma tady byly v bílých, anebo ty žluto-modrý, prostě
Škoda, že tam je tolik reklam teda, což samozřejmě jako respektuju, že máme sponzory, potřebujeme. Ale kdyby to bylo prostě jenom to čistá ta barva s tím memkem uprostřed, tak si myslím, že by těžko tomu někdo konkuroval v extralize, jako to jsou jedny nejhezčí drezů. A líbí se ti víc žlutý nebo modrý, protože Ordy třeba říkal, že ty žlutý to je jako prý nejhezčí sada, ve který kdy hrál. To jo, pro mě asi ty modrý. A, oni jsou oba hezký, to je těžko říct, no. Oni jsou oba fakt pěkný, jako mně se to fakt líbí, jak je to udělaný a to jako neříkám kvůli tomu, že by bylo tady, já myslím, že někde jsem viděl snad i na v televizi, že se ptali týmu, kdo má nejhezčí logo a dresy, já myslím, že Motor to snad vyhrál, nebo Motor Liberec, nebo jest takovýhle. Když to vypneme, tak já řeknu, který dresy se mi líbí v lize nejvíc, protože to bych mohl potom dostat přes držku, kdybych to řekl do éteru. Oblíbený soupeř v lize? Oblíbený. Asi nějaký je teda. Kam rád jedeš, kam se těšíš? Teda se tady ještě asi na to nejsem dost dlouho, abych věděl oblíbený. Jako neoblíbený ty už mám teda. Teď, no, jako teď po posledním zápase třeba neoblíbený byl Liberec. Jo, jasně to. Ale ten oblíbený nevím ještě, to je takový těžký, protože tak jak říkáte, jako někam se taky jede blbě, třeba jako do Varu, to je strašný, tam jsem, to mi přišlo, že jsem doma je, nevím, co jsem říkal, co jsem to dělal, protože tam jak kličkujete celou cestu, já jsem tam byl první třetinu úplně vyřízený, pak ve druhý třetině myslím, že jsem měl minus 4 a říkal jsem si, co se to stalo. Takže tam to je určitě neoblíbený, teda, když bych měl říct, no a ten oblíbený, zatím řeknu asi Vítkovice, proti tím jsem měl asi tak 10 gólovek, góla jsem teda nedal, hrál jsem mi proti ním docela dobře. A jako nějaký stadion vyloženě, kam se ti fakt teda nechce, jestli už jsi to tak nějak tady... Jestli jsi teda hrál vůbec na všech stadionech, co jsou v lize. Musím říct, že ten ty Vary jsou nejhorší, ta cesta, to vás tam vyplivne a první dvě třetiny vůbec nevíte, co se děje. A jako, to je taký blbý, že to nedá ani moc ovlivnit. Já jsem se ve Varech rozcvičoval, takže ze mě teklo, jak kdybych byl na konci zápasu, jakože fakt jsem byl spocený a zadejchaný jak blázen. Pak jsem vás na léta první dvě třetiny mi přišlo, že jsem v životě nehrál hokej. A která, kromě Budvar arény, která jako je pro tebe taková nejpříjemnější aréna? Tak v Outušku se hraje hezky, to je takový jako hezký zážitek. Samozřejmě tam jako ono to je jako vizuálně trošku větší, jak tam je ten to obrovský vlastně hlediště, tak člověk pak přijde, má trošku víc času na všechno, tak to je asi nejlepší arena, bych řekl. Jako mimo tady Budvar arena. A nějaká první hokejová vzpomínka? První hokejová vzpomínka? To z první hokejové vzpomínky jsou spíš to, jestli, jak si pamatuju, že jsem jako malý vždycky otravoval tátu, protože jak mi říkal Valda, Valda mi ještě říkal, jak vlastně jeho malej, že ho prostě v noci budí a takhle a že prostě ho furt otravuje s hokejem a takovéhle věci. A já jsem si úplně uvědomil, že jsem vlastně byl úplně stejný a v tu chvilku, když jsem byl malý, tak to člověku nedojde, že táta hraje hokej, je profi sportovec, měl by ho trošku nechat bejt. Já jsem ho furt otravoval, mě bere na let, táto vyskončil trénink, já jsem tam s ním 2 hodiny po tréninku jsem tam střílel do puku, takže si říkám, že to muselo hrozně pak už asi štvát, ale byl hodně, nikdy vlastně nic neřekl, byl tam se mnou celou tu dobu a vlastně i díky němu jsem ten hokej hrál a bavil mě tak, jak mě bavil. To ještě jenom, když jsi mluvil o taťkovi, tak vlastně teďka chytal v Německu, že jo, tak měl tam jakoby svůj vloženě fanklub, ne? Protože za ním jezdili na výjezdy, přijeli sem právě na jeden zápas celý autobus, měli speciální šále vyrobený, mám ji teda mimochodem doma. My jsme na to koukali jak blázni. Já si pamatuju, že ten první rok, co tady byli, tak táta musel, myslím, s tebou dokonce, že mluvil, protože on se bál, aby nedostali přes držku. Protože říkal, že on se přijel v tu dobu, já nevím, 300 nebo kolik tady bylo, 200, já nevím. Jo, no, bylo jich hrozně moc, no, já jsem zamlouval restauračku a domluvali jsme ubytování. A pamatuju si právě, když přišli na ten první hokej a stali tam vlastně vedle kotle, tak jsem si říkal, už tu dobu jako malej jsem si říkal, že to bude hrozný, to je prostě ty fanoušci hrozně budou nesnášet a všechny je zmlátí ještě tady s německým dresem, jako co se to tady děje. Pak si pamatuju právě, že myslím, že zrovna, já si nejsem jistý, jestli to bylo s tebou, myslím si, že táta volal tobě, že to jim to, aby věděli, že jsou na dobrý straně, takže fakt je promotor, ale užili si to vždycky maximálně, hlavně v vlastních krámech, teda po zápase. Jo, no, byli jsme s nima, byli to jako, byl to pěkný večírek, vím, jako taťka se taky jako docela dobře rozjel, tyjo. myslím si, že když jsem zpátky, takže je velká šance ten trip někdy udělat znova. Nedivil bych se, Tak to by bylo dobrý, nebylo by to oživení. Tak kdybyste tady viděli divní fanoušky, to spíš pro posluchače, kdybyste tady viděli divní fanoušky, co mluví německy, tak je prosím nemaďte. Tak budu fanit tobě, ne, tak se v pohodě asi. Tam musíš hrát za nás, no. No, přesně. A teď taková strašně zákeřná,
jaký tým má v lize nejlepší fanoušci. Jako může říct, koho chceš, jo, ale... Nejlepší fan. No. Tak to je jasné, ale to si myslím, že řekne jako... Jako to, to si myslím, že jako spoustu lidí řekne Budějky. Jako no, ty, co nejsou tady odteď, jako to je hezký, že na Spartě chodí 16 000 lidí, když nefandí, že jo. Jako to je prostě jako velký rozdíl, jestli fandí, jako. Hele, mě by spíš zajímalo, jestli jako by byl někdo, kdo by tady na... Pro, jako je to rozhovor pro budějský fanoušci, a kdo by řekl, že jako jsou někde lepší, no, ale... Ne, tak to je jasný, ale jako spíš já to beru třeba z toho hlediska. Já jsem si říkal, když vlastně jsem věděl, jak bylo to, jak měřili tu hlasitost, tak mám pocit, že vlastně vyhrál Pardubice. Já jsem si říkal, to není možné, že jako v Budějkách jsme to nevyhráli. Já jsem si říkal, to je milion pro fanoušky, to je skvělý, jako to je zadarmo prakticky pro ně, protože to 100% musí vyhrát. A úplně překvapilo, že jako to někde ještě vyšlo, je to mají vyšší. Jo, já jsem to hodnotil minule, že vlastně, já nevím, tady je 6,5 tisíce lidí, že jo, a v Pardubicích je 10 tisíc, tak je fakt divný, že tam udělají větší rachot. Pak akustika taky něco udělá svoje, ne, tak... Tak on taky asi hodně udělá, jak je ta hala stavěná, v Pardubicích to mají vlastně pro 10, ne, si říkal, no. Ale ta hala je mnohem menší, jakože vizuálně si myslím, jakoby ta struktura té haly, že je menší, než tady třeba Budova arena, takže tady ten zvuk se asi víc prostě rozlehne, no, že to není třeba tak slyšet. No a co jste jako říkali v té kabině potom, ne, že bych se k tomu chtěl vracet, k tomu nedělnému zápasu, myslím, že se k tomu nechcete vracet nikdo, ale že vlastně tam byla relativně jako přátelská atmosféra, pár lidí si se to zapískalo, ale nebylo to tak strašný. Jo, tak já si myslím, že lidi ví, že prostě tam na ledě necháváme všechno, že o 10 zápasů po sobě jsme teďka doma uhráli body. No právě. Já jsem říkal, že prostě za svých, já nevím, posledních 10 let, co hraju hokej na trošku lepší úrovni, tak každý rok jsem zažil zápas, kdy prostě je takovýhle prostě vejprask. Ten zápas se prostě nepovede. Já jsem hrozně rád, že tam ty lidi s náma drželi, že to už vypovídá jenom o tom, jak prostě nás podporujou a ještě k tomu jsou vtipný, když začali řvát, když jsme prodali na 8-1 vyrovna, tak to jako je na tý stíle, jsem si v tu chvilku říkal, tyhle to není možné, že se jako snad tady začnu tlemit. Ale ne, tak takovýhle zápas důležitý hodit za hlavu a myslím si, jak říkám, jsem rád, že diváci nás podporovali, samozřejmě by to asi vypadalo jinak, kdyby jsme byli nějaký 13. 14. ale myslím si, že vidí, že prostě za motor bojujeme celou sezónu a že každý zápas jedeme úplně naplno. Já jsem si říkal, jestli to vyrovnat, jestli to berete jako srandu jako my, nebo jestli to neberete náhodou jako posměšek, kterou budete, ale... Ne, to samozřejmě si všichni uvědomujeme, no, ale bylo to jako bylo vtipný a to byla taková třešnička na dortu potom krásném zápase, no, uvozovkách krásný. Jo, tak já jsem pak zkoušel, když tam jezdil ten golman jejich jako děkovačku, tak říkám, nemáš nulu, díroď, ale to se teda nechytlo, to tam řvalo asi 70 lidí. No ne, tak jako, tak jak říkám, no, bohužel taky ten zápas se stane, ale pro nás bylo hrozně důležitý, si myslím, vidět, že ty fanoušci prostě za náma stojí a že si myslím, že většina z nich to prostě fakt brali, takže jako hele, prostě blbej zápas, stane se prostě, no. Jo, já si myslím, že hrajete jako dobře, jste prostě pátý, šestý a do té čtyřky to taky není daleko, takže za mě jako tam i některý pitomci začali řvát, jako bojujte za motor, tak jsme se tam na ně otočili a říkáme, ty vole, to se prostě stane, že jo. Já jsem to taky říkal, že se to stane, lidi Liberec dostal osmičku zase od Kladna. Jako takhle, hele, já jsem přesně říkal, že Olomouc ty dostali, myslím, 8-0 v Plzni, pak další zápas vyhráli na Spartě 2-1, to je takový prostě, každý zápas je jiný a občas prostě, nevím, jestli blbá konstelace hvězd nebo prostě špatně se člověk vyspí. No je to sport, jo. Je to sport, oni prostě, já si myslím, že třeba ta první třetina vlastně byla relativně vyrovnaná, až nám vlastně v desáté minutě, do desáté minuty to bylo vyrovnaný, pak nám dali za 3 minuty 3 nebo 4 góly snad, tak pak bylo to jako ví, že jako psychicky to na vás samozřejmě jako dolehne. No a pak jsme se vrátili z druhé třetiny, když jsme si říkali, hele, pojďte si něco udělat, dostali jsme hned v první střídání gól, tak to taky není, pak jako je to blbý, no, ale není to pak jednoduchý s tím něco dělat, ty psychicky si člověk řekne, ty dneska nám fakt nevyjde vůbec nic. Teď samozřejmě, kdyby to bylo venku, tak to člověk hodí víc za hlavu doma, samozřejmě se chcete před divákama, že ho předvést co nejvíc, no ale takový zápas občas je. No, no ono to bylo podobný, že jo, i v tom Liberci, tak jim tam prostě padlo všechno, teď oni měli úspěšnost 33%, tak to jako nemáš, nebo to se ti prostě povede občas, viď? Já jsem teď koukal ten poslední zápas vlastně, já jsem byl v tom zápase minus 2 a nám chodí ty individuální statistiky, já jsem vlastně očekávaný gól, když jsem byl na ledě, tak jsme měli pro 2,36 a proti 0,56, a byl jsem minus 2, jak jsem říkal, jako už jenom to vypovídá, že jako beru teďka jenom sám za sebe, jako když jsem byl já na ledě s mojí lineou, s mýma spoluhráčema, tak prostě jde vůbec, no, prostě tlačíte, máte šance, ale nakonec dostanete 2 góly. Nechali jsme i fanoušky, aby se zkusili zeptat. Fanoušek Štěpán se ptá, proč jsi zvolil zrovna číslo 21 na dres? Já jsem vlastně celý život se snažil hrát s 11, předtím měl táta, 11 tady měl vlastně Harry. 21, tu mám moc rád, jako je to takový moje druhý nejoblíbenější číslo, co jsem si právě bral, když nebyla 11, takže to byla taková jasná volba, když 21 byla volná, tak jsem ji chtěl. A v reprezentaci si hrál s čím?
Tam jsme měli, myslím, 29, ale tam nějak, myslím, že jsme v tu chvilku neměli na výběr, že nás tam skládali to... jedna, nebo... No, jedna až 30 je tam. Jedna až 30 a nějak to na mě vyšlo, že jsem měl 29. Jo. A pak tam byl ještě dotaz, jestli porazíš tátu v tenise. Ježiš, to ještě bohužel ne, já mu poříkám, že někdy porazím, no, ale musím počkat, myslím si, že až mu bude po 60, tak si mu muset zajít a pak ho porazit možná, no, ale on to zatím furt má v té ruce, no, tam běhám vždycky jak blbec a on mi to tam dá vždycky krátkej, dlouhej, zprava doleva a kočka mi furt. Chodíš spíš na tenis nebo i na golf, nebo na obojí? Hele, golf ten mi moc nejde, ještě s těma zádama je to taky blbý, protože no. Tam úplně, jak jsem měl tu operaci s těma zádama, tak to úplně nejde, ale tak ten tenis, ten zatím zvládám, ani to mě nebojí ty záda, takže chodím teda hlavně převážně s tátou. Je to většinou hodně vášnivý, minulý rok jsem si tam rozsek raketou hlavu, jsem šel pak na tři stehy do nemocnice, takže teď to jsme tolik nehráli, jak jsem byl po té operaci, takže teď jsme trošku povolili, no. Ale zase doufám, že letos na to zase vítneme a budeme hrát co nejvíc před. Vím, že spoustu kluků tady s týmu hraje, což jsem moc rád, že budu mít taky jeden soupeř než tátu, protože předtím jsem chodil jenom s ním, s mladým Kortusákem a pak s Pavlem Nováku občas, takže jsem rád, že taky budu mít nový soupeře. A sleduješ to třeba, že bys vyrazil na Wimbledon nebo French Open, to se ještě hraje hokej? No, jako samozřejmě, kdyby tam nějaký ten turnaj byl, já jsem koukal, že hlavně v létě tam jsou spíš takový ty, myslím, někde v Řecku, pak nějaký, abych říkal, blbost Monte Carlo, že tam něco je, myslím v létě snad, ale nevím. Ale jako určitě bych chtěl vyrazit, já jsem vlastně minulý rok po našim národskám lístky na tenis, zrovna to vyšlo, že viděli někoho, teď úplně nevím koho, ale někoho z těch lepších hráčů. Tam je naprd, jako, že si nemůžeš úplně koupit lístky na jednoho hráče. No. Je to takový, že si koupíte na to kolo, no a vyjde to buď prostě, že uvidíte někoho jako skvělého nebo někoho, kdo třeba není tak známý. Jako, takže takový trošku náhoda. No. A sleduješ třeba fotbal, jako nějaký jiný sporty, jestli máte, jestli jsi v nějaký skupině, třeba nějakou fantasy ligu, jestli hraješ? Ale fantasy ligu teďka nehraju, jak jsem přišel jsem pozdě, v Americe jsem teda ve fantasy ligách tam byl a to jsem teďka jakoby, to jsem přeušil, jak jsem se tady vlastně odjel. Kluci, ty už to tady, tím už to jde od začátku sezóny, tak tam už jsem se do žádné nenacpal, ale už ještě příští rok plánuji, že se zapojím. Já sleduju všechny ty sporty, mě baví brutálně tenis, fotbal mě baví hrozně, jako to sleduju úplně jako každý zápas, co dá, hlavně ta Premier League a španělskou. Tady to sleduju hodně, i když teďka třeba United se docela trápí teda, takže to je takový nepříjemný, to jsou nic moje, moc. Moje srdeční záležitost, takže... Trošku mě tam vadí ten manažer, musím říct, ale... Řekl bych, že půjde. Myslím si, že taky půjde, no. Asi bych byl rád, kdyby šel, no. Není mi úplně sympatický z nějakého důvodu, takže by mi nevadilo, kdyby šel, no. Mám na to naprosto stejný názor. Já jim fandím od malého, takže... Já právě mám skupinu kamarádů, co jim všichni fandí, jak jsem taky začal, a teď musím říct, že posledních pár let je to trošku trápení. Už si říkám, měl bych se přidat na ten hype třeba, nevím, Manchester City nebo někoho takového. Ty byl nebl. A byl jsi na něj nebo nebyl na fotbale? Ještě ne, když jsem někde byl, tak většinou na Bundeslize, protože jak táta hrál v Německu, tam jsme chodili pravidelně a i teď, jako když někam třeba, když ta možnost je, což v sezóně úplně není, tak třeba na Bayern nebo takhle, tam se lístky se nám dají, jakože samozřejmě je to drahý, ale jako ne pravidelně, ale někdy se tam dá jet. No a teď hlavně na to mistrovství světa, no, bych hrozně chtěl jet, když by to klaplo. No mistrovství Evropy, teda ne světa. Jo, jsem si říkal. A v Americe třeba chodili jste na basket nebo baseball? Já vlastně, jak jsem byl v Milwaukee, tak to bylo vlastně štěstí, že v Milwaukee jsme měli přímo Milwaukee Bucks, což byl v NBA tým vlastně, a byl tam dokonce i ten Giannis, který je vlastně možná jeden z nejlepších hráčů v NBA, jeho příjmení, radši nebudu si odvážit říkat, ale to byly zážitky vždycky jak blázen, jako to je fakt jako naživo, já jsem si nikdy jsem nevěřil, že mě basket bavil a naživo je to úplně něco neuvěřitelného a ještě jsou všichni obrovský. Já jsem bydlel přímo vedle vlastně toho stadionu, já jsem měl panelák přímo vedle. Tady jsme chodili na každý zápas, pře náš majitel byl spolumajitel i Bucks právě, tady jsme měli lístky zadarmo, to bylo skvělý. Takže jsme vlastně viděli prakticky každý domácí zápas, když to nebylo, že jsme zrovna měli v tu chvilku zápas my. No a jako naživo NBA je úplně neuvěřitelná, to je fakt jako krásný sport. A jinak teda musím říct, že třeba americký fotbal, to mi trvalo se do něj dostat, ale i tak mě baví, když jsem to teďka pochopil, musí to člověk pochopit, je fakt těžký na pochopení. Ale třeba musím říct, že jako baseball to jsem šel asi dvakrát v životě, jsem to zkusil a už bych nikdy v životě nešel. To jako, jestli tohle bude poslouchat hráč, tak mi bude říkat, že baseball je skvělý, ale věřím, že když to člověk hraje, tak to asi k tomu má nějakou lásku. Třeba vím, že hráček hrál, ale to jsem si k tomu cestu nikdy nenašel. No a to chvíli hrál, ale jako bylo to dobrý, no teď, když jsme hráli vlastně to mistrovství světa, tak jsem na to koukal a člověk si tak jako vzpomene, že ne, trochu na ty pravidla. On to taky jako
pomalý, jakože tam člověk, ono to je spíš teda v Americe, jako no, věřím, že hrál je to super, ale jako na dívání, tak mi to spíš v Americe berou, že tam člověk jde najíst, prostě dá se tam křídla s hranolkama, do toho se tam dá pět piv a ono to je takový, že se to vleče třeba 3,5 hodiny, 4 hodiny, no a člověk se u toho najíst, spíš jako pokecá, nemusí dávat pozor každou vteřinu, jako třeba v hokeji, že vlastně furt koukáte na tu hru, no a myslím si, že to by bylo těžký třeba pro motorářský fanoušky tam 4 hodiny skandovat. Ty vole, to je dlouhý, no, 4 hodiny, ty zápasy, to. A to ještě, když tam nic neděje, že by tam celou vybuřovali, to nevím, to by bylo hodně těžký, takový spávací si myslím spíš. No, tam je to hubu nezavřem, že jo, kolikrát, tak ne. Jako to. Tak já si zapojím nějaký rozhovor. Si nějaký něco řeknu. Mark, mám nějaký ice time, taky. První střídání. Tak, první střídání dneska. Na prodloužení. Ty jsi taky zmínil, že jsi se vlastně dozvěděl o tom, že jsi byl draftovaný, když jsi hrál nějakou videohru. Hraješ je do teďka? Jseš jako velký hráč? No, to jako hodně, no. Ještě, že přítelky, tady, že v práci přítelkyně, že má třeba odpolední, třeba dělá dentální hygienu. A když je v práci celý odpoledne, no, tak to jsem schopný jako fakt od té doby, co přijdu z tréninku až do večera prostě hrát. No. Co hraješ, co máš nejradši? Teď momentálně, já jsem hrál teda CS s klukama a teď jak vydali to nový, tak s tím úplně spokojený nejsem, to trošku mě zklamalo, tak teďka jsme přešli na Fortnite a hrajeme Fortnite teďka všichni. A třeba NHL-ko nebo FIFU? Hodně jsem to hrál FIFU, ale já jsem si tam furt kupoval ty FIFA pointy a vlastně prakticky pak jsem si říkal, že radši budu šetřit na jídle a budu si kupovat FIFA pointy. To došlo do takového stádia, jsem si řekl, že už to nemůžu hrát, protože jsem pak přemýšlel nad tím, jestli si budu kupovat jabka, víno a tady ty věci, nebo jestli si radši koupím balíčky do FIFA, a vždycky jsem si říkal, ty balíčky do FIFA, ale to bude dobrý, tak si koupím to radši. Takže to už radši, to už nehraju, radši nehraju. Jo, super. Tak mi děkujem, že jsi přišel. Já myslím, že jo. A dík, že jsi přišel a ať se daří. Jasnečka. A ten titul. Děkuju. No, byl to příjemný pokec, díky moc.